jezero je doleva. Aha. Jezero to ukazuje doleva tady. Tam je to koča a něco. Ale zatím by to šlo, ne? Kdyby to pokračovalo takhle, tak bych se asi nezlobil až dole. Jo, dobrý. Pohodě. Počkej, se nám ruku? Máš telefon v ruce? Jo, mě vypadlo. To je horší. Ty vole. Jo. Kurva. Úplně ne právě, naštěstí. Bych chtěl hrát. Ty vole. Ale brzdu mě to nějak. Dobrý. To ne. Jako jsem hrozně zpomalil a je to docela padá. Tady ten kousek. To bych sem asi nedal.
jednoduchý.